Alexia Clark, arizonská fitness hvězda a úspěšná online trenérka, která se dokázala popasovat i s závažnými zdravotními problémy. Pojďme se blíže podívat na to, kde se tahle kráska s více než dvěma miliony sledujícími na Instagramu vzala. Přiblížíme se také, jak vypadá její strava a tréninkový plán, který doporučuje svým klientkám. Alexia Clark se narodila 22. května v roce 1990 v Arizoně. Od malička byla soutěživé dítě, milovala sport a nebála se dokonce ani míčových her. Aktivní zůstala i na střední škole a tak se mohla pochlubit perfektně vysportovanou postavou s ženskými křivkami. Její další kroky vedly ke studiu marketingu na univerzitě, který úspěšně dokončila. Během studia trávila hodně času v tělocvičně, kde cvičila a také se snažila zjistit blíže, jak lidské tělo doopravdy funguje. Už na škole si uvědomovala, že by pro ní mohl být fitness svět příležitostí. Jakmile dostudovala, zúčastnila se postupně několika konkurzů do fitness reklam, a focení pro fitness modeling. Objevila se tak například v časopise Men's Health, netravala dlouho a Alexia se objevila i na několika kampaních pro velké společnosti. Nějakou dobu jí živel také marketing, srdce jí ovšem pořád táhlo více do tělocvičny než do kanceláře. V roce 2011 odešla z digitální marketingové společnosti a rozhodla se zaměřit na svou kariéru fitness modelky. Kromě titulu z vysoké školy se může pochlubit také tím, že je kvalifikovanou fitness trenérkou a výživovou poradkyní, což se jí nakonec také velmi hodilo. Do povědomí se začala dostávat postupně v roce 2013, kdy přidávala na sociální sítě více obsahu, který se týkal zdravého životního stylu, stravování a cvičení. Tím se stala inspirující pro mnoho lidí a tak počet jejich sledujících čím dál více rostl. Její příspěvky jsou tvořeny převážně fitness obsahem, a to konkrétně typy na cviky, na celé tréninky. V jejím feedu se však občas objeví také srovnávací fotka klientek, které jsou jasným důkazem, že Alexino know-how opravdu funguje. Tato kráska má svůj osobitý přístup k tréninku a stravě, který praktikuje na sobě i svých svěřenkyních. Cvičí jednou denně, přičemž trénink trvá přibližně 45 až 60 minut. Její tréninkový plán obsahuje obvykle dva tréninky celého těla, jeden trénink vrchní části a jeden trénink spodní části těla. Nechybí však ani jeden speciální trénink, který nazývá Challenge Day. Obvykle se jedná o full body workout, u kterého se mění zaměření. Někdy se soustředí více na vytrvalost, jindy na balans, výdrž, koordinaci a nebo sílu. Ráda míchá krosvětové prvky s hit tréninkem a vytváří tak svůj vlastní cvičební styl na bázi kruhového tréninku. Ženy, které se přidají do jejího takzvaného queen týmu, dostávají každý všední den k dispozici nový trénink podle zmíněného schématu. Ten najdou buď na webové stránce, anebo v tom v aplikaci. Sama Alexia se však netají tím, že cvičí každý den a to i o víkendech. Někdy je její trénink intenzivnější, jindy je potom spíše jednodušší. Přizpůsobuje si ho podle potřeby. Zároveň se tahle kráska uvědomuje, jak moc je důležitý také přirozený pohyb. O jeho dostatek se Alexii starají pejsci, se kterými chodí na pravidelné procházky. Aktivní je však také na dovolených. Miluje cestování a tak si v cizích městech obvykle půjčí kolo a proskoumává okolí na něm aby jí i její klientky trénink pořád bavily. Snaží se rutinu obměňovat a workouty neustále střídat. Moc dobře totiž ví, že právě nudný trénink je často důvodem, proč lidé se cvičením skončí. Aby u něj člověk vydržel, je podle Alexie je dobré mít parťáky, kteří budou cvičit s vámi. Stejně tak je potřeba mít připravenou i záložní variantu tréninku, kdybyste například nestihli jít do fitka. Jedině pevná vůle a důslednost totiž podle ní vedou k cíli. Alexia zastává názor, že člověk by měl um, cvičit, i když nemá zrovna dobrý den. Jedině tak totiž může právě dosáhnout svého cíle. Kromě sportu však nesmíme opomenout ani roli stravy, která jde ruku v ruce s tréninkovým plánem. Aby se Alexia udržela svou perfektní postavu, jí každý den tři větší jídla a dvě svačiny. Konkrétní čas se odvíjí od toho, jak moc má nabitý den. Možná vás překvapí, že jsou všechny její chody vegetariánské. I když má jídelníček vytvořený na základě toho, co doporučuje klientkám, neznamená to, že by její svěřenci nejedli maso. Ve stravovacích plánech a receptech, které sdílí, nabízí i živočišné alternativy bílkovin. Do jídel tak mohou lidé místo tofu přidávat třeba kuřecí a nebo hovězí maso. Zajímá vás, jak vypadá jeden den na talíři této fitnessky. K snídani se Alexia ráda připravuje různé bowl s řeckým jogurtem nebo overnight oats. Miluje však také vaječné omelety či míchané vejce. K dopolední svačině si ráda dá třeba ovoce, pak následuje oběd, který tvoří například zeleninová polévka nebo vaječný sendvič. K odpolední svačině má často jen zeleninu s ovocným džusem. K večeři si pak Alexia ráda pochutná třeba na polévce a řeckém salátu a feta síru. Obecně propaguje stravu s vysokým obsahem bílkovin, nízkým podílem tuku a cholesterolu. Důraz však klade na sacharidy z kvalitních zdrojů. Klientům doporučuje, aby si jídlo připravili o víkend, zmrazili si jej během hektického týdne, pak pouze vytahujíš připravené pokrmy, které stačí jen ohřát. To je podle ní skvělý způsob, jak zabránit špatným stravovacím návykům kvůli nedostatku času na vaření. Sama ovšem nejí 100% zdravě. Moc dobře si uvědomuje, že je důležité jíst vyváženě. Nebojí se ovšem do práci, na co má chuť. Ujíždí si například na peckách s 80% čokolády. Sama říká, že má vždycky co dělat, aby nesnědla naraz celý balení. Stejně tak nemá problém dát si v restauraci s přáteli třeba své milované ranolky. Nevyhýbá se ani doplňkům stravy, mezi její pomocníky patří například BCAA, spalovač tuku či L-glutamin. Díky kombinaci tréninku, stravy a výživových doplňků a dalších faktorů si tahle kráska udržovala při svých 167,5 cm váhu okolo 53 kg. I když se to zdá, že Alexia dělá maximum pro to, aby se udržela fit a v kondici, ani jí se bohužel nevyhnuli zdravotní problémy. Na začátku ledna roku 2021 začala z ničeho nic trpět velkými bolestmi břicha. Nejprve se myslela, že se jedná o otravu jídlem, postupně však bolest sílela. Na CT lékaři zjistili, že má zkroucené střevo, což bylo nutné vyřešit operací. Při ní odstranili přibližně 43 cm tlustého střeva. Trvalo několik týdnů, než se zotavila a byla schopná opět začít pomalu cvičit. Začátky však pro ní nebyly vůbec snadné, nemohla opět pokračovat tam, kde byla před operací a po několika týdnech rekonvalescence proto vydala první díl tréninkové YouTube miniserie s názvem Though I Was Dying, kde chtěla se svými fanoušky sdílet svou cestu, jak se vrací zpět do formy. Natočila ovšem jen tři tréninkové videa s jednoduchými cviky a pak se vrátila ke svému obvyklému obsahu. Kromě cvičení a tvorby obsahu se Alexia věnuje také o světě v oblasti zdravého životního stylu. Snaží se předat dětem informace o tom, co je to zdravá strava a proč je důležité cvičit. I když má děti velmi ráda, sama žádné nemá informace o zdravé mídle, cvičení a spánku sdílí také prostřednictvím svého fitness blogu. Možná vás napadá, jestli je tahle kráska zadaná. Na to vám bohužel nedokážu si s to odpovědět. Své soukromí se Alexia pečlivě střeží, a tak nejsou oficiálně dohledatelná ani fakta o její rodině. Pokud vás však zajímá více informací o tom, jak tráví dny a čemu se věnuje, můžete se přidat mezi mnoho jejich sledujících. Co si o fitness programu Alexie Clark myslíte vy? Zkoušeli jste podle ní někdy třeba cvičit? Podělte se s námi do komentářů o své zkušenosti a my se na vás zase budeme těšit u dalšího dílu Fitness Facts. Mějte se.